večer, milé kolegyně a vážení kolegové, zdraví vás z účetního portálu. Jsem dnes naposled pracovně v Praze, takže jsem z toho tak trošku na měko. Jsem na Staromáku, za mnou nádherný strom a atmosféra Vánoc je naprosto nezadržitelná. Jsem moc ráda, že jsem byla dneska na sekci účetnictví a v pondělí na Národní účetní radě, aby se zase trošku popostrčila ta interpretace, neboli dvě interpretace, které jsou ke kurzovým rozdílům a které účetní veřejnosti dlužím, aby bylo jasné, že účetnictví se vrozuje kurzové riziko a to jenom tehdy, když tam vzniká. A pokud tam kurzové riziko není, tak tam prostě nepatří a nemá být zaúčtováno. Jsem si jistá. Věřím, že rok 2020 tady tuto problematiku rozsekne a taky věřím, že se tady tato úprava, a to bylo určitě naším cílem, dostane do věcného záměru nového zákona o účetnictví. Přeji vám krásný adventní čas a moc se těším na další setkání s vámi. A mimo jiné moc děkuju mým členům, balíčku Diamond, se kterým jsem si měla možnost se dneska tady setkat v nádherné kavárničce Černá Madonna. Bylo mi potěšením a moc děkuji za dárek.